Ahoj a vítejte u dalšího dílu z hry Call of Duty. No a nás dneska čeká zahájení ruské kampaně, nebo chce tady sovětské kampaně. Přičemž začínáme v nejkrvavějším místě, asi jednou z nejkrvavějších míst druhé světové války. A to ve Stalingradu. Rovnou tady si můžeme přečíst krásný rozkaz 227. Od Lidového komisaře obrany Sovětského svazu, čili od samotného pana Stalina. A ten rozkaz zní, ani krok zpátky. Ve zkratce. Ano, tihleti důstojníci to jsou... Já bych to řekl slušně. To jsou největší parchanti asi, jací můžou být. Vůbec mi těhle lidi není líto. Těhle večlů, co jsou se mnou, ano. Co jsou na tom stejně jak já. Ale těch důstojníků komisařů mi není líto. Protože ti se k velení dostali prostě proto jenom, že... Ti jsou hodní komunisti, no. Hodně komunisti. Proto těch lodí tady hoří tolik, že? Ano, takhle se zachází s ubojími vojáky, co mají strach prostě, no. No, nebudem hlát, jednu kulku jsem schytal a... pár našich to odneslo. Teda, tamhle toho komisaře s tím samopalem milý to vůbec není. Tady to neovládám, tady to jde hezky samo. Ano. Celé téhle zatracené lodi jsme asi jediní, kteří přežili. Jo, a tohle je další věc. Sověti měli málo zbraní a věděli, že boj ve Stalingradu přežije zhruba jenom minimum lidí, takže někteří dostali pušku a někteří jen zatracené náboje. To, že bych potřeboval lékárnu, to je vedlejší. Kam mám vůbec běžet? Tamhle. Ano. Ano, jak jste mohli pochopit, tak tady se vlastně Sověti drží už jenom na tomhletom kousku pláže. No a... Vlastně tady Němci si tu postavili kulometná hnízda. A jak vidíte, kropí to jedno za druhým, že? No, teďka ty lodě připlouvají záhadně rychle, no ale... OK. Safer in
Děkuju. Proč si nemůžu vzít ten jeho samopal? Nevadí. Tahle první mise je krátká a je to vlastně tahle ta lineárka, no. Vlastně tady nezastřelíte jediného Němce. No, tady jenom takhle musíte proběhnout. Podle toho, co on, tady seržant Borodin vám řekne, což jste viděli. Míčku, teď mluvím já. No a vlastně ono se čekalo, až se na druhé straně řeky připraví artilerie, protože my jsme tady jak na střelnici, že? Nebo respektive Němci to mají jak na střelnici. Ty granáty mimochodem můžete krásně vidět lítat. Ano, tohle není pro epileptiky nic příjemného, protože tohle třesení není vůbec hezké. Každopádně nemáme ani zbraň, no a příští mi se hned navazuje. Ale to bude též zajímavé. Proto se vydáme do protiútoku, abychom Němce zahnali. No a to nás povede až na Rudé náměstí. Ano, vydáme se sem. My se totiž máme dostat. Další level. Jo, tohle chcete vidět, no, že se nemáte ani kam vrátit, protože tady tihleti zatracení. Jako takhle, co si budem? Tahle taktika nás mnoho Rusům vyšla v druhé světové válce. Ano, máš pravdu, jsme mrtví, ať půjdeme tam nebo tam, to je pravda. Já mám mít s puškou první, ty máš samopal. Já se omlouvám za vyprutý zvuk na chvilku, já jsem... přepadlo mi prostě taková krásná kapka. Teď jsme si vzali německý samopal MP44, nic jiného jsme tak po ruce teď neměli. Ovšem hned ho vyměníme tady. Za tohle. Do tohohle už moc munice totiž nemáme. Tady musíme jít opatrně kvůli těm zatraceným oknům, protože... Oni vás tam budou střílet. Ano, přesně takhle. Sice zajímavé, že tam jsme našli... Jak se ta zbraň jmenuje? PPSHčko, neboli... Chcete tady Kalašníkov?
Hej, ale tak ty jsi ho nezabil, tak co děláš? Takže musíte teď opatrně kolem těch zatrcených oken. Aha. Tak s tím jsem nepočítal. Tak s tím Němcem jsem tam nepočítal, to je pravda. Dobře, no. Ne, tak se to schovoval dobře, no. Přebijem. Nemáme pět nábojů, škoda. Když záhadně... Je to stejná puška, jen s optikou, ale náboje se do toho nepočítají, ale to nevadí. Co teďka? Máme zastřelit tyhle ty čtyři důstojníky. Kteří volají posily. A během chvilky Němci záhadně padnou, no. Střela do ledvin a oni nic, jo. No, nebudem plítat munici, protože se mi ještě hodí. Máme znovu dobít Rudé náměstí. Nic, jdeme, Makarové. Šup, šup, rychle dolů, nechci tady schytat kulku. Protože oni tam jsou, v těch okrech. A taky si tam můžou zůstat. Teprve teďka nikoho vzadu záhadně napadlo, že by se bylo dobré poslat artilérii. Až potom, co odstřelíte ty důstojníky. No a tím jsme dobili Rudé náměstí. My se ovšem nekončí, protože my pokračujeme. Máme se sejít s Majerem Zubrovem u staré železniční stanice. Tady naštěstí žádní Němci překvapivě nejsou.
Nechceš tam zůstat radši ležet? Když už tě tam jednou pošlu. Vyběhli tu hezky, ale... Ty logo, tak ty jsi mě zaskočil. Hodně šikovný důstojník. Ano, přesnost není něco, co, čím by tenhle samopal vynikal. Spadl ten granát. Nic, tak já se skočím tady pro lékárnu, někam. Tady u toho kulometu byli. Ten granát nebyl úplně fair. Nevím, odkud tam přiletěl hlavně. Dobře, on si vyskočí zpoza rohu a má mě přesně na mušce, no. Dobrý no. Schytal jsem to nepěkně, koukám, tady to schytal jeden z našich spolubojovníků. Není tu žádná zadní cesta k tomu. Aha, oni to koukám schytali tím panem dva, protože my máme tady... Ne, tady ještě je jeden, aha. Tak jeden to schytal od tohle kulometu. Že by všichni, když už nikdo nestřílí? No, to asi bude všechno, no a... Tuhle misi si necháme... na příště. Takže jo, to bude pro dnešek všechno. Já se s váma loučím. Doufám, že jste si video užili. No a my se společně uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže zatím... Čau.